Navštívila jsem město Marketvis, asi 20 kilometrů od Chebu jsem navštívila německé město. Jela jsem tímto žlutým vláčkem pěkně až k hraničnímu pásmu Marketvis do Německa, Batohem, a přespali jsme tam jednu noc. Nedalekem pěkně lesíků, ostře. Marketvis, zůl jsme navštívili park, krásnou stodolu. Nic tam v té stodole nebylo, ale vyfotila jsem si pěkně posekaný trávník a park byl úplně nádherný, kde se dalo pěkně procházet. Počasí nám přálo, tak bylo horko. Zde tam byly ukázky takovýchto krásných ryb, aby lidi měli trochu relaxace. Pak jsme navštívili místní hospůdku, náměstí a okolí a informační centrum. Zde je nahoře rozhledna, ale nahoru se nevylezla, protože se bojím výšek jak malé dítě. No a v parku místní byly děcka, které se hrály normálně v rybníčku a hrály si tam s věcma. Bylo tam i sportoviště, všechno možné. Navštívila jsem i místní kostel, tady byl jako hrad podobný tomu. A v té době byl postavený máj, nevím, už tam bylo dlouho, i v létě máj postavený a byly tam města na něm ukázané. No a turisti trávili v okolí a dosmíli, byl tam pes německý ovčák, který jsem si vyfotila, byly tam i pěkné baráčky. Náměstí bylo takové jakoby klidné, bez aut a bez všeho. A navštívila jsem i místní obchod a tohle všechno. Dále jsem pokračovala na kostel a z kostela jsem potom pokračovali teda přespát a potom večer domů na druhý den v parku pěkně. Dost jsme se měli, jaké mají parky v Německu, prostě vyrobené, udělané všechno. Tak, tady je hraniční věž, kde a okolí kostela, se kterého byl pěkný výhled do okolí. No a dost mě líbí jejich architektura, staré baráčky a nevím co všechno. Děkuji za slednutí tohoto videjka, děkuji za like, pro případě komentář a odběr. Ahoj zase někdy. Čau.